Pojď, pojď. Papi, jedem, potlačte do toho kopca, potlačte. Tomáš Čer ujel Tomáši Jánoškovi, takže je v tuto chvíli ve vedení a na druhém místě jezdí Tomáš Jánošek. Pojď, Tome. Z oddílu TS Lozan, který jde místem. Další závodník, který musí přitlačit. A podíváme se ve skoro, ano, Dneska je dlouhá túra. Dneska je pěkná etapa, 224 a mají tam 2 kopce. Dobre kluci, jedem hoši, dobrý. Pojďme, čerte. I ty, Kundo. Jeď. Když jsme seděli, tak to neslezu. Tady z moderátorského zdravíme pořadatele dnešního závodu, který je právě do Belgii. Vyplachnu to a podej mu to, bo já mám boty, jak běhal Gio. Počkej, to vyplachnu. Takým srdečně rytmy po druhé a seru na to. Komu to má podat? Pěkně oko. A tak dej mu ještě. Chceš polít, čerte? Co? Chceš polít? Budu mu ještě od druhé kolo. Máš ho na dostřel! Šupej! Jo, a pak nachčíve, to známe. Čer má letos ale hodně dobrou sezónu. Pojďme, Janoš! Vydrž tomu. Jedem. Ne, spadni. Dej mu. Ale je to škoda toho kola. Právě ty kola jsou na tom nejhezčí. Ty kola jsou za 60. A jeho bracha je ještě o 10 těch jalovou metalíku. Ty to viděl, ne? Píčo, to sada. To ani na autě nebo. Jsi šel za té nehodě, Ondro, včera? V Krmelíně? Motor jela kolona aut. Pojede motorce, tak bez to pade, to hodil doleva, až zabere kolonu. A ten favorit tam rozděl, byl na čtvrtý celou testu. Právě. To dvě opry, jsem to říkal. Ty vole, ten jde s tou brašničkou. A vrtulník přistával. Čo, jako jim skákali, dávali mu do tu. Pes po ním dával. To by těžké na stráně. 4 okruhy do cíle, takže mu zvoníme do bodování. Tak jestli jezdí vlastně od začátku, tak si